Nazdar. V dnešním soutním krátkém speciálu se podíváme na to, jak Denis umývá boty. Takže vidíte, že jsem na to dostatečně vesnicky a úklidově oblečená ve špinavé mikině samozřejmě a špinavých teplákách. A ukážeme si tento speciál, se bude jmenovat tenisky, protože začíná sezona, začíná jaro, takže schovávám kozačky a vytahuju tenisky. A tento speciál bude takový edukační i pro mě, protože já jsem třeba zapomněla, že některé boty mám a tak jsem si koupila další jim podobné a teď mám celkem dost tenisek, takže se na ně můžeme společně podívat. Ano, nevím, kolik botů máte jako tenisek vy, já jich mám tolik, ale pokaždé se snažím nějaké boty i vytřídit, když takto dělám tento úklid, takže jsem i nějaké vytřídila. Tady můžeme začít na začátek, tady mám dvě sportovní boty, tyhle jsou i nepromokavé, takže v těch chodím pořád. Jo, můžete si všimnout, že já mám třeba nějakou deformaci asi na patě a všechny ty boty, no tady ty vedle mám teďka jako nové, ale všechny boty, ve kterých chodím, mají takto rozdrbané ty paty, asi tam mám nějakou deformaci. Takže jo, v těchto chodím pořád, ať je jaro, léto nebo zima, prostě jsou nepromokavé, jsou parádní. Tohle, ano, ty vedle, to jsou sportovní běžecké boty. Běhám? Ne. Zapamatujte si lidi, člověk ze 100 kg nikdy nemůže běhat. Ale mám to jakože boty, když jdu na prochajdu se psem, jako sportovní. Takže to mám takové novější, ty, mohla jsem aspoň nějak to upravit, zavazat ty tkaničky, že tyhle jste viděli, tenisečky, denisky, tak tě chodím zatím málo, jako, takže ještě vypadají dobře, ale už se tady začíná praskat ta koženka, jako shit prostě, všechny boty jsou shit. Další boty, tenisky se zvířecím vzorem, protože to jsem předtím to hodně frčilo. Hej, tady je prostě takový čudlík a ten čudlík mě tlačí vevnitř té boty. Že absolutně nevymyšlené, moc ráda v nich teda nechodím. Další bílé tenisečky, hej, prostě ty boty nikdy nejdou očistit a pořád se mi tady špiní, jak kdyby do růžova. Já nevím, jestli to pouští prostě ta černá barva, já to pak musím savem prostě drtit a tak, takže na hovno. A jak víte, deformace patičky, takže obě dvě prodřené. Konvy, tak ty už se mnou zažily, prostě podle toho vypadají, jedny z mojich nejoblíbenějších bot, jako na léto. Tady už se mi prostě to odlupujou, ale ještě prostě budu muset přežít. Černé konversky z Turecka, jasnačka, úplně hrozné boty. Ta podrážka je prostě, že by to mohl použít jako zbraň na někoho. A tyto boty jsem zničila čištěním, asi se mi tam dostalo to savo, co jsem použila na ty boty předtím, takže jsou, jako teď mám takové očištěné, tak jsou mokré, ale jinak jsou takové flekaté a ta barva se strašně rychle jako vymila. To měla být náhrada za ty konversky, no. A tady mám nejdobější boty, na které jsem zapomněla, že je mám, ale teď jsem si na ně vzpomněla, takže jsou tady. Jo, a vlastně už nejsou nejnovější, protože nás čeká další unboxing nových tenisek, protože jich mám málo. Jupí! Takže pokračování teniskového speciálu. Já jsem se snažila tady natočit unboxing toho videa, kdy jak uvidíte, jak rozbaluju tu krabičku a všechno, ale nepovedlo se mi to, protože většinou všechno točím, takže se vidím a vidím, co tam ukazuju a co je v záběru, ale tohle bylo jak kdyby pod mojima rukama. A ta kamera byla z vrchu a já jsem neviděla, že to tam všechno nemám. Takže to stojí za prdlačku a pak jsem dělala další unboxing, který jsem nenahrála, protože jsem na to opět se neviděla, že se to prostě nenahrává. Každopádně už jsem ty boty vybalila a tohle jsou moje nové tenisky. Když jste viděli ty tenisky, které mám, černé tam nikde nejsou, že jo? Takže ty jsem nutně potřebovala a ještě jsem je neskoušela na nohu, ale jako tak to vypadají ty boty. A moc se mi nelíbí ta vysoká platforma, že jo, já už jsem hodně vysoká, ty boty jsou i těžké. Uvidím, zatím jsem je fakt neměla na noze, vzhledově se mi líbí, to jako odpovídá všemu.
Ale uvidíme, jak budou sedět. Říkám, jsou by hodně těžké, taková těžká guma. Další věci, které jsem tady velice efektivně rozbalovala a vy jste je neviděli, je balíček z Bomprix, nebo Bompri, nebo víš co, prostě z Bomprixu. Já opět pokračuju v sérii tričko na jedno rameno, ale tohle je lepší v tom, že není na jedno rameno, ale každá strana je trošičku jiná, kdy tady je to bez rukávu a tady je to s dlouhým rukávem. Takže mi to se mi jako líbí, taková zajímavá kombinace, takže to chtěla vyzkoušet a dlouhodobě mi vyskakuje reklama na Reserve, kde tam je nějaké bodíčko s takovýma volnýma rukávama, říkám, to bych strašně jako chtěla, to mi přijde taky zajímavé, ale nemají ho samozřejmě v mojí velikosti. Takže zajímavé rukávy, here we go, tohle je takový svetr, je to svetrový materiál a takové to průhledné volné rukávy. Nic z toho jsem si ani neskoušela, teď jsem to fakt vydělala, takže uvidíme, možná to bude nějaká katastrofa, ale chtěla jsem zkusit něco, co není jako obyčejné tričko, protože jednu dobu jsem si pořád objednávala jako basic trička, základní barvy a teďka vlastně nemám žádnou jako slušnou pěknou halenku, když si ten outfit nějak oživí, když nechci jít prostě jenom v obyčejném tričku, tak nic takového nemám. A pak vám ještě ukážu tady drobotiny a doplněčky, které jsem koupila v tak. Jo, v taku. A jsou to ponožky. Kupovala jsem to samozřejmě tady kvůli těm s tím srdíčkem. Úplně božské, jinak jako obyč vysoké ponožky. Takže zase takové barvičky na jaro. A samozřejmě sluneční brýle. Ano, takové sluneční brýle mám, ale zdáli se mi prostě, že hodně potřebuju. Takže klidně už může svítit sluníčko a může být hezky, protože už jsme vytáhli tenisky a koupili jsme si sluneční brýle. Takže jediné, co nám schází, je to počasíčko. A já vlastně vždycky si proměňuji celý šatník ze zimního na letní, jarní. Takže možná vám to i tady ukážu, jak to vypadá. Je to absolutní bordel, protože tady je prostě plno oblečení, hromady, které já pak musím vyměňovat, skládám ty zimní a dávám je do takových těch úložných pytlů a vybaluju to jarní, letní. A to, co jako, ty věci tam většinou jdou čisté, jo? To jde všechno ze skříně. Takže to tady zkusím, mám i novou parní žehličku od Ježíška, a jako na oblečení, ne na vlasy. A zkusím, i to tady vyzkouším tu žehličku, jak na to bude fungovat a postupně vám ukážu tohle. A v tomhle videjku vám ukážu ještě dvě věci. A jedna bude méně zajímavá a druhá bude taky nezajímavá, ale jsou to moje rostlinky. Jsou to květiny, které se mnou přežily a vydržely takovou dobu. A můžu říct, že teďka je to moje pýcha a já jsem vám to chtěla ukázat už předtím, ale já jsem jednu tu rostlinu potřebovala přesadit, abyste na mě nezavolali květinovou sociálku, protože ta rostlina byla dlouhodobě týraná a žila v hodně malém květináčku, takže to vám budu chtít ukázat, protože my už jsme starší, já už jsem starší člověk, a ano, chci vám ukázat moje květinky. A tou taky nezajímavou věcí bude, že jsem vám chtěla ukázat, co teďka čtu. Jednu z těch knížek už tady nemám, protože se mi půjčila dál a to je Houbařka od Viktorie Hanišové, která mě strašně bavila, přečetla jsem to vlastně za cestu na hory do Itálie a protože mě ta knížka strašně bavila, tak jsem si od ní koupila další knížku, která se jmenuje Aneška a tu jsem přečetla taky za den a půl. Prostě jsou to knížky, které jsou napínavé, ale já nejsem typ člověka, co čte nějaké krváky, masakry, horory, týrání a tak, to jako knížky pro mě jsou prostě relax, takže tam nechci číst nějaké psychiatrie. Ale jsou to taky jako napínavé knížky, které prostě potřebujete vědět ten konec. Po té Houbařce jsem začala číst vlastně Americký deník, který je odborce Michal Šopor. A je to vlastně borec, který žije v Americe a já jsem si myslela, že mě to bude bavit, že na to budeme mít stejný pohled a že to bude vtipné a budu si moc vždycky pokyvovat hlavou, jo, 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 přesně s tím souhlasím. Ale vzhledem k tomu, že tu knížku mám nedočtenou, tak můžete uznat, poznat, že mě to prostě nebaví, že prostě mě to tak nejde, jak třeba tady paní Viktorie Hanišová,
prostě dvě knížky a máme začátek března, takže já většinou čtu v létě na dovolené, nebo prostě lehneš si na slunko, sedneš si na slunko a je to pro mě jako relax, místo poslouchání písniček si prostě přečtu knížku, ale musí mě prostě bavit. Uvidím, jako určitě to nevzdávám si tu knížku dočíst, takže uvidím, jak to s tím dopadne. A tady vám chci ukázat moji důmyslnou jarní výzdobu hyacint a narcisy. Prostě narcisy, co mám venku, jsou asi takto vysoké, ale tady úplně prostě strašně vyrašily a už nejsou pěkné a asi je málo zalívám, tak trošku tady žloutnou, to určitě napravím. No, v takovém bajcu, co jsem koupila v Pepku, jakože má to být už i do Velikonoc, ale vypadá, že to nepřežije. A tady jsou ty moje rostlinky. Této první profesionálně říkám pichač. Musela jsem je takto svázat, protože už je opravdu vysoká a nedrželo to u sebe. Ty štětí, ty pichače prostě, no. Tady mám aloe, tak to je absolutně moje největší chlouba a to bylo ta dlouhodobě týrana. Dívejte se prostě, jak je obrovské. To byla taková rostlinka z Lidlu za 70 korun a teďka je to úplný gigant. Já jsem ho dlouhodobě měla v malém tom květináčku, takže se mu tak nedařilo a některé ty listy začaly jak kdyby, nebo listy, už tady toto, že to nemělo tu výplň, vidíš, že tady je takový polomrtvej. Tak doufám, že se mu začne trošku líp dařit, protože to je giga rostlina. Ale ani nevím, jestli je to origo, aloe, jakože co prostě rozřežu a budu z toho mít něco dobrýho, nebo je to prostě okrasné aloe. Tady to bude asi nějaký fíkus, ten jako taky potřebuje přesadit, OK, zapracuju na tom. Tomu se taky jako daří, žijeme spolu už nějakou dobu a líbí se mi. A tady je moje největší chlouba, je avorostlina, kterou vlastně mám takto od pecičky, které se moc nedaří, ale celkově se mu teďka moc nedařilo, tak to vlastně ty listy chytly nějakou nemoc. Ale tady nahoře se mu vyrašily prostě nové a nové listy, takže i kdyby tady tyto opadaly, nebo já nevím, co se s něma stane, tak prostě pokračuje dál a je úplně vlastně to obrovské, jo. Strašně vysoké, už nevím, prostě úplně nějaká fazole, co poroste až do mraku, jako. Je to, že to má tak ožrané ty listy, nebo to ještě nedorostlo? Nebo to má ožrané jako všechny ty listy? A co by to tady jako žralo? No, nevím. No, každopádně tyhle jsou asi chabrus. Ale je to prostě moje chlouba, protože já jsem avokáda se snažila vypěstovat hodně dlouho a konečně tady se mi to povedlo. Jsem si chtěla vzít i do práce, tam jsou vysoké stropy, ale začaly tam jakože umírat a umírali, takže jedno, kterému se dařilo úplně nejlíp, tak dokonce umřelo. Takže tohle jsou moje rostliny, vidíte, že moje láska jakože k nějakým barvám tady moc nefiguruje. Já mám nejradši prostě jednoduché barvy, což je šedá, bílá, černá, béžová v oblečení, i když teďka jako je hodně jedu barvy a rostliny prostě jenom zelené. Miluju, úplně mi to uklidňuje. Tak jo, to je všechno, co jsem vám chtěla říct. Jo, ještě vám vlastně ukážu nějaké to oblečení na sobě, jo, tak jo, jdeme na to. Vždycky já jsem ani nevěděla, jestli si ty boty dokážu vyzkoušet. Protože mě ve středu, jsem ještě do divadla, mě ve středu odřely lodičky a já jsem od té odřeniny dostala zánět do celé nohy a vypadalo to prostě amputace nebo minimálně antibiotika. Takže třeba včera jsme šli s rukáčkem na procházku, jsem šla v šupákách, protože ještě nic neobuju, jako obula jsem je, ale nemůžu v nich ještě jako chodit, takže nemůžu pořádně vyzkoušet. Tady už mám na sobě ten svetřík z toho Bompry. Vždycky, jak se snažím to tady strašně rychle říct, tak se pak zadýchávám, ale taky jsem tlustý člověk, takže sorry. Prostě obyčejný svetr, který mu tady ty rukávky dodají něco. Za mě, mně se to prostě líbí, no. A mám schované ruky, takže za mě úplně super. Jo, a mám nový i obal na mobil, boží, že? Samozřejmě z Číny. A z Číny čekám ještě nějaké oblečení Shein.
Já jsem s tam ještě velice nic neobjednávala, takže určitě vám to tady ukážu a jsem zvědavá, no, jakože prý se s tam teďka dá vrátit, že to stojí stovku, takže jdu do toho, no, maximálně to prostě vrátím, protože nemůžu si nechávat už nějaké šity. Takže bomprý a boťáry, nazdár! Tohle úplně nevím, jestli miluju teda. Ale to vlastně vypadá, že ten jeden rukáv chybí, že to až uvidí babička, tak to bude jakože hrůza. A úplně nevím, jestli to miluju, no. Jako velikostně, jasné, to mi asi sedí, ale nějak, nevím, já asi v tom nevajbuju, jako. To byl dobrý obraz, že? Prostě nevím. Nevím, co s tím, má jinou podprsenku, nevím, prostě přijde mi to taková jako hodně obyčejná. A ten rukáv, možná než aby byl jakože zvláštní, tak mi přijde divný. Ještě jakože já vždycky tomu dám nějakou šanci, že si k tomu zkusím něco jiného oblíct. Se vždycky se ještě nechci převlíkat, takže jsem tady nechala tady ty tepláky. A jakože vidím, jak to trošku nastylovat. Je to celkem dost teplé. Je to vlastně podšité ještě takovým materiálem. To i ten rukáv, to jsem nečekala. Já jsem myslela, že bude takto průhledný. To je z dnešního videa vlastně všechno. Doufám, že mi nikdo nenapíšete, že mám zbytečně hodně bod, to vás jako prostě bloknu, to mě nezajímá takový názor. Chci vám pak ukázat víc tady těch věcí, třeba kolik má Denča botů na podpatku nebo tak něco. Aspoň si je tak spolu projdeme a protřídíme. Možná vám ukážu třeba, jaké má Denča společenské šaty, protože chci jít na ples, ale jako není to ples. Nemám žádné dlouhé roby, jako já tady chodím na Rackovský ples Sokolu, takže tam nepotřebuju mít žádnou black tie robu nebo tak, takže můžeme se podívat i na to a určitě buďme zvědaví na ten Shein, protože tam toho nemám tolik. Možná to zase s něčím skloubím a pokud máte tipy na knížky nebo jste od paní Hanišové četli něco víc, tak určitě mi dejte vědět. Má tam knížku Rekonstrukce, po které pokukuju, takže pokud někdo četl, klidně mi doporučte. Mějte se krásně, užívejte neděli, fakt je krásně a my jdeme s Rokáčkem na prochajdu. Čau!